nakladatelství Baronet uvádí audioknihu Tima Lebna Vetřelec probuzení. Čte Pavel Rímský. Vesmír není dobrotivý ani nepřátelský, pouze lhostejný. Karl Seigen. Roční zpráva o postupu pro společnost Wayland Uteny, vědeckou divizi vys zvláštní rozkaz číslo 937 datum neurčeno odeslání neprovedeno. Pokračují v pátrání. Část první Snění o nestvůrách Kapitola první Marion Chris Hooper snil o nestvůrách. V mládí ho fascinovali stejně jako všechny děti. Ale oproti dětem z předchozích generací měl výhodu. Nyní už existovala místa, kam se za nimi mohl vydat, kde se dalo pátrat a možná i nějaké příšery objevit. Nebyl odkázán na stránky pohádkových knížek a na digitální výmysly vynalézavých filmazů. Výpravy lidstva do kosmu otevřely nekonečný vesmír možností. A tak už od malička vzhlížel ke hvězdám a dětské sny ho neopustili. Nedlouho po dvacítce pracoval rok na Kalistu, jednom z měsíců Jupitera. Z hloubky několika mil se tam těžila ruda a jeden čínský tým narazil v dole na podzemní moře. Našli se tam korýši a garnáti drobné rybky lodivodi a 30 metrové tvorové, jemní a křehčí jako listy. Ale žádné nestvůry, které by podnítily hůprovu představivost. Pak opustil sluneční soustavu a vydal se za prací do hlubokého vesmíru. Co by palubní inženýr sloužil na různých nákladních, výzkumných a těžebních lodích a dychtivě slídil po skazkách o mimozemských životních formách na odlehlých asteroidech, planetách a měsících. Dospělost rozředila bujnou dětskou představivost nudnějšími starostmi. Týkali se rozchodu s rodinou, obav o živobytí, duševní pohodu. Své pohádky však neopustil. Ale za celá ta léta neobjevil nic, co by se vyrovnalo vysněným představám. Jak běžel čas, začínal se směřovat s tím, že příšery jsou příšerami jenom do té doby, než je někdo objeví, a že vesmír možná není tak pozoruhodný, jak kdysi doufal. Zvlášť ne tady. Na chvilku přerušil práci v jednom ze čtyř doků lodi Marion a se směsící odporu a znudění schlédl na planetu dole. LV 178 Hrouda skály, tak nehostinná, bouřemi stíhaná a pískem bičovaná, že se jí nikdo neobtěžoval ani pořádně pojmenovat. Hůpr tu strávil tři dlouhé roky a vydělal hromadu peněz, které neměl jak utratit. Trimonit byl nejtvrdší a nejpevnější materiál, jaký lidstvo znalo, a podobně bohatou sloj bylo třeba vytěžit. Na konci každé 50-denní směny si sliboval, že se jednoho dne vrátí domů. Domů ke dvěma synům a manželce, od nichž před sedmi lety utekl. Jednou se vrátí. Ale začínal se bát, že se mu tento život zažral pod kůži a vymanit se bude čím dál těžší. Úpe! Ten hlas ho zaskočil. A než se stačil otočit, Jordanová se rozesmála. Před rokem to s kapitánkou nějaký čas táhli. Omezené prostory a únavná práce rodili spoustu podobných románků, mývali krátké trvání. Ale Hůb byl rád, že si i pak zůstali blízcí. Jakmile se jim do vztahu nepletla postel, stali se z nich nejlepší přátelé. Doháje, Luci, ty jsi mě vyděsila. Pro tebe, kapitánka Jordnova. Prohlédla strojní zařízení, na kterém pracoval, průzoru nevěnovala jediný pohled. Je tu všechno v pohodě? Jasně. Potřebujeme vyměnit tepelné mřížky, ale pošlu na to Paula a Welfrda. <laughs> Naše příšerný dvojčátka, usmála se Jordnova. Paulovi moc nechybělo do 195 čísel. Byl černý a hubený jako tyčka. Welford, Běloch, měřil o hlavu míň, ale vážil dvakrát tolik. Na pohled už se víc lišit nemohli, ale jinak byli obalodní strojníci stejní šikulové. Pořád žádné spojení? zeptal se Hůb. Jordnova se zamračila. Občas se stávalo, že ztratili kontakt s povrchem planety, ale celé dva dny. To už bylo moc. Tak strašný bouře, jako tam dole, jsem ještě neviděla. Pokývla k průhledu. Z výšky pětiset kilometrů vypadala planeta ještě nehostinněji než obvykle. Šmouha žlutých, hnědých, krvavě rudých a připáleně oranžových odstínů s kroužícími oky nesčetných písečných bouří v pásmu podél rovníku. Ale má to brzo polevit, Zatím jsem v klidu, ale budu ráda, až budeme mít pendly zase na lince. Jo, to já taky. Marion mi připadá jako syrotek, když máme mezi směnami. Jordnová přikývla. Hůb na ní poznal, že si dělá starosti. A v té chvilce rozpačitého ticha uvažoval, co říct, aby ji uklidnil. Ale stala se kapitánkou právě proto, že si s podobnými situacemi uměla poradit. A taky proto, že byla tvrdák. La chance za zkuchtí špagety, poznamenala. Na to, že je francouz, vaří jako ital. Jordnová se zasmála, ale cítil z toho napětí. Lucy, to nic, to je jenom ty bouřky. Domlouval jí hůb, nepochyboval o tom ale přitom věděl, že jenom bousky můžou lehce přinést malér. Tady, v nejodlehlejších končinách poznaného vesmíru, kde posunovali hranice technologie, znalostí a poznání, to vše pokud možno v rámci mantinelů, vytyčených těžební společností Kelland, číhali maléry za každým rohem. Hůb ještě nepotkal lepšího lodního inženýra, než byl sám a proto také sloužil tady. Jordanova byla zkušená kapitánka, zdatná a moudrá. Cynický a nevrlý Lašans, zase výtečný pilot se zdravým respektem k vesmíru a všemu, co jim mohl připravit. A zbytek jejich týmu, byť různorodá banda, odváděl svou práci víc než dobře. Horníci pak byli houževnaté plemeno, Většinou zakalené prací na měsících Jupiteru a Neptunu. Drsňáci se smyslem prožibeniční humor tvrdí stejně jako Trimonit, který dobývali. Ale žádná zkušenost, žádná odvaha, tvrdost ani paličatost nedovedly odvrátit osud. Nebezpečí si uvědomovali všichni. A skoro všichni si postupně zvykli, Žít s ním i se smrtí, která jim dýchala za krk. Bylo to sotva sedm měsíců, co přišli o tři horníky. Nehoda v doku číslo jedna, když se z planety vrátila kivadlová loď Samson. Vlastně za to nikdo nemohl. Jenom nedočkavost, aby se po padesáti dnech dole dostali do relativního pohodlí na palubě. Přechodová tlaková komora se pořádně neuzavřela, kontrolka selhala a dva muži a jedna žena se udusili. Hup věděl, že Jordnova z toho má ještě pořád špatné spaní. Tři dny poté, co odeslala kondolence jejich rodinám, nevyšla z kajuty. Právě to z ní v jeho očích dělalo skvělou kapitánku, tvrdáka, který má srdce. Jenom ty bouřky, opakovala. Naklonila se přes hůpa, opřela se o přepážku a schlédla průzorem dolů. I přesto peklo vypadala planeta skoro malebně, jako malířova paleta sytých podzimních barev. Do hezlu. Já to tu nesnáším. Vydělává ti to na chleba. Haha, <laughs> na chleba. Vypadalo to, že má lítostivou náladu a hůb ji takhle nerad viděl. Snad to byla cena za jejich důvěrný vztah. Odkrývala před ním stránku, jakou zbytek posádky nikdy nepoznal. Už jsem skoro hotový. Oznámil a šťouchl nohou do kusu trubky. Sejdeme se v zašívárně za hodinu. Dáme si kulečník? Džornová povytáhla obočí. Další odveta? Jednou mě snad konečně necháš vyhrát. V kulečníku si mě nikdy, nikdy neporazil. To mám za to, že jsem ti půjčoval na hraní svý tágo. Za takovou drzost tě můžu nechat zavřít. No jasně, kterou armádu si na to pozveš. Jordanová se obrátila k hůpovi zády. Konec flákání a zpátky do práce, šéf inženýre. Rozkaz, kapitáne. Díval se za ní, jak mizí ze chodbou a posuvnými dveřmi, a pak zase osaměl. Sám s atmosférou, zvuky a pachy lodě. Z pachy výkalů malých otravných roztočů, kteří se množili dál a dál, navzdory tomu, kolikrát se jich posádka pokoušela zbavit. Byli drobní, ale milion kálejících jedinců stačil na pronikavý, smradlavý odér, který vyšel ve vzduchu. Tlumený hukot mašinérie byl tak všudy přítomný, že ho hůb už ani nevnímal, pokud se na něj nezaměřil. Ozývalo se vzdálené dunění, rozléhající se skřípot, šumu vzduchu Procházejícího ventilátory a mřížkami, tu a tam zaskřípění mohutného sedajícího si trupu lodi. Některé zvuky znal tak dobře, že je dovedl identifikovat. A občas zaznamenal problém už jen z toho, co slyšel nebo neslyšel. Zadrhlé dveře, opotřebované těsnění vzduchovodů, vadné převodovky. Ale tu a tam, Projeli lodí i záhadné zvuky, jako těžké, váhavé kroky po vzdálených chodbách, křik ze sousedních pater. Nikdy nezjistil, co to je. Lašán zříkával, že to loď kvílí nudou. Doufal, že to není nic horšího. Plavidlo bylo obrovské. Projít ho by zabralo půl hodiny a přesto znamenalo jen skvrnku v rozlehlém kosmu. Ta prázdnota kolem na těžce dolejala. A když na ní moc myslel, připadalo mu, že exploduje. Rozerve se buňku po buňce, molekulu po molekule, rozpráší se do vesmíru, z něhož vzešel. Byl dítětem hvězd. A když co by chlapec snil o nestvůrách a vzhlížel k nebi, v naději, že je tam najde, Cítil se výjimečný. Teď si připadal jen malý. Jakkoliv spolu žili všichni na Marion, byli tu vlastně osamělí. Přetřásl ty myšlenky a sklonil se zase k práci. Pustil se do ní hlučněji, než bylo třeba. Řínčení mu aspoň dělalo společníka. Těšil se na kulečník s Jordnovou a na to, jak mu to kapitánka zase natře. Měl tu spoustu kolegů a známých, ale nejbližším přítelem mu byla ona. Zašívárna byla ve skutečnosti blok čtyř buněk v zadní části ubytovacích prostor Mariona. Měli tam kino s velkým plátnem a hromadou sedadel, hudební knihovnu s poslechovými stanovišti, čítárnu vybavenou pohodlnými křesly a čtečkami a taky Baxterův bar, Známý co by BB. Josh Baxter byl lodní komunikační důstojník, ale dělal jim i barmana. Uměl míchat pořádné lomcováky. I když byl bar vklíněný vzadu mezi ubytovacími prostorami a nákladními oddíly, sloužil jako společenské centrum lodi. Byly tam dva kulečníkové stoly stolní tenis řada starožitně se tvářících konzolí s počítačovými hrami, barpult s volně rozmístěným sezením kolem. Společnost, která platila designéry lodi, tyto prostory očividně nepovažovala za prioritu. Po stropě se táhly pletence odhaleného potrubí, podlaha byla kovová, stěny holé a nevymalované. Osazenstvo baru však dělalo, co mohlo, aby si ho zútulnilo. Sedadla Změkčovali podušky, tlumená světla dodávala atmosféru a mnozí horníci a členové posádky napodobili Baxterův nápad rozvěsit po stěnách ozdobné deky. Někteří je pomalovali, jiní natrhali na kusy a posvazovali. Každá z nich byla unikátní dílo. Celé místnosti to dodávalo útulný, skoro bohemský vzhled. Mezi směnami na planetě měli horníci 50 denní volno a často ho trávili právě tady. Příděly alkoholu se přísně omezovali, ale na pár hlučných večerů to stačilo. Kapitánka Jordnova to strpěla. Vlastně ty piatiky přímo podporovala, protože uvolňovali napětí, se kterým by si jinak na lodi neporadili. Spojení s blízkými doma neexistovalo. Kvůli nesmírným vzdálenostem byl jakýkoliv smysluplný kontakt časově náročný a vyloučený. Osazenstvo lodi potřebovalo místo, kde by se cítilo jako doma a bar BB to splňoval. Když hůb vešel, bylo tam skoro prázdno. Mrtvé období střídání sněn Baxterovi umožňovalo probrat zásoby, poklidit bar a připravit se na další nápor. Pracoval tiše za pultem, skládal lahvové pivo a připravoval výběr sušeného občerstvení. Voda na lodi chutnala vždycky trochu kovově, proto různé dehydratované pochoutky máčel ve zvětralém pivu. Nikdo si nestěžoval. A tady ho máme, ozvala se Jordnová. Seděla na stoličce u kulečníkového stolu s lahví v ruce. Přišel jsi zas pro nakládačku. Co říkáš, Baxter? Baxter pokývil Hůpovi na pozdrav. Kavka na porážku. Přisvědčil. Jo, <laughs> kavka. Uchechtla se kapitánka. No, pokud nechceš hrát, už klíbl se Hůb. Jornová sklouzla ze stoličky, vytáhla tágo z držáku a hodila mu ho. V okamžiku, kdy ho chytil, cínkl lodní interkom. Co je sakra zrovna teď, povzdechla si Jordanová. Baxter se opřel o barpult a stiskl tlačítko. Kapitánko, všichni! Rozeznil se hlas lašánce, jejich pilota. Padejte fofrem na můstek, mám tu signál z jednoho pendlu. Jeho francouzský přízvuk zněl víc než jindy. To se mu stávalo jen v rozčilení nebo ve stresu. Ani jedno nebývalo moc často. Jordnová se rozběhla k baru a zmáčkla vysílací tlačítko. Z kterého? Ze Samsonu! Ale je to celý zmršený! Jak to myslíš? Za zmatenými lašáncovými slovy a zvuky chaosu z můstku hůb zaslechl praskání vysílačky a jekot. S Jordnovou se na sebe podívali. Pak se rozběhli a Baxter za nimi. Marion byla velká loď, mnohem vhodnější pro rozsáhlou hlubinou těžbu rud než pro dobývání trimonitu a trvalo jim pěkných pár minut, než se dostali na můstek. Po točité chodbě, která se vynula kolem centrálních ubytovacích prostor, pak výtahem tři patra nahoru. Když narazili na Garciovou a Kasiánovovou, všichni ostatní už byli na místě. Co se děje? zjišťovala kapitánka. Baxter se hnal ke komunikačnímu panelu a Lašáns vděčně vstal a uvolnil mu křeslo. Komunikační důstojník si nasadil sluchátka a levou ruku nachystal nad soubor ciferníků a tlačítek. V tom praskání jsem před pár minutami zaslechl, jak se něco blíží, hlásil Lašáns. Čím jsou tím je líp slyšet. Pro svůj lakonický pesimismus... Si vysloužil přezdívku La šance bez šance, ale ve skutečnosti patřil k nejvyrovnanějším na lodi. Hůb mu z tváře vyčetl, že ho něco hrozně rozrušilo. Reproduktory na můstku zapraskali. Ozvalo se hlasité oddechování. Samsone, kapitán Jordnová je už na můstku, oznámil Baxter. Udejte, prosím, své. Nemám čas, kurva, nic udávat! Prostě připravte zdravotní koje. Hlas byl tak zkreslený, že nepoznali, kdo to mluví. Jordnová popadla sluchátka vedle Baxtera. Hůb se rozhlédl po ostatních, schromážděných kolem komunikačního stanoviště. Můstek byl velký, ale všichni se zhlukli na jednom místě. Tváře prozrazovaly napětí. Dokonce i uvědecké důstojnice Kerns Nednové obvykle klidné jako želvy. Ta hubená žena s vážnou tváří sloužila jistě na více planetách, asteroidech a měsících, než oni všichni dohromady. Ale teď jí z očí svítil strach. Samsone, tady kapitán Jordnova, Co se děje? Co se děje v dole? Tvory jsme! Spojení se najednou přerušilo a na můstku se rozhostilo pronikavé ticho. Široké průhledy, nabízeli známý výhled do vesmíru a na planety dole, jako by se nic nestalo. Tiché hůčení mašinérie doprovázelo vzrušené oddechování. Baxter, promluvila Jordanová tiše, chci je zpátky na linku. Dělám, co můžu, odsekl. Tvoři? Lodní zdravotnice Garciová si nervózně poklepala na bradu. V dole nikdo nikdy žádné tvory neviděl, ne? Na tom šutru nežije nic, jen bakterie, odtušila Snednová a přešlápla z nohy na nohu. Možná to ani neřekli, třeba řekli tvary nebo co. Máme je už na snímači? Zeptala se Jordnová. Baxter mávl doleva na tři obrazovky, umístěné na ovládacím panelu šikmo nad sebou. Jedna svítila matnou zelení a ukazovala dva malé světelné body, které se k ním rychle blížily. Monitor jiskřil interferencí z elektrických bouzí, ale ty body byly zřetelné a stejně tak jejich pohyb. Který je Samson? Chtěl vědět hůb. Ten první, odpověděl Lašans, Dalíla je za ním. Zbývá tak deset minut, poznamenala Jordnová. Nějaká zpráva z Dalíli? Nikdo neodpověděl. To samo o sobě jako odpověď stačilo. Já vám nevím, jestli je máme, začal hůb a v tu chvíli reproduktory znovu ožili. Nechat přistát, chtěl říct. Přilepili na hlavu! Vyhrkl hlas. Pořád nebylo poznat, komu patří. Baxter otočil několika číselníky a nad jeho stanovištěm ožil velký monitor. Naskočil tam rozmazaný obraz Vika Jonese, pilota Samsonu. Hůb se pokoušel prohlédnout za něj, do kabiny lodi, ale vybrat se z výstupu raketoplánu z atmosféry LV-178 to znemožňovali. — Kolik vás tam je? — zeptal se Hůb. — Hůpe, to jsi ty? — Jo, Druhá směna něco našla. Něco hroznýho. Pár Hlas se znovu vytratil, obraz se zadrhával a publikával. Atmosféra rušila přenos. Kasianovová, ty a Garciová běžte na ošetřovnu a spustíte zdravotní koje, nařídila Jordnová doktorce a zdravotnici. To nemyslíš vážně, spustil hůb. Když se k němu Jordnová obrátila, zapraskal znovu Jonesův hlas. Všichni čtyři. Vyvázl jsem jenom já a styky. Teď jsou na tom dobře, ale třesou se a plivají. Jenom se do doku. Můžou být nakažení, varoval hůb. A proto je šoupneme přímo na marotku. Tohle je kurva vážná věc. Hůb pokývil na obrazovku, kde dál poblikával a tančil Jonesův obraz a odkud zněly útržky jeho hlasu. Většina toho, co řekl, nedávala valný smysl, ale hrůzu z jeho slov slyšeli všichni. Je strachy podělaný. Kasiánovová a Garciová vyrazili z můstku a Hůb se podíval na snednovou zda ho podpoří. Ale vědecká důstojnice se opírala o záda Baxterova křesla, mračila se a snažila se pochytit něco víc z Jonesových slov. Jonesy! Co dalíla? Houkla Jordnová do sluchátek. Jonesy, odlítli s náma, vlezlo jim to na palubu a... Co vlezlo na palubu? Obrazovka zbělela. Linka praskala statickou elektřinou. Zbělé osazenstvo můstku na sebe pár tíživých, strašlivých vteřin jen hledělo. Jdu dolů na přístavní plošinu, oznámila Jordnová. Kornele, ty se mnou, Baxter, nasměruj je do doku číslo tři. Úb se nevěřícně uchechtl. Ty si bereš jako zálohu jeho? Je to bezpečnostní důstojník, Hůpe. Je to ochlasta. Kornel se Hůpovi ani nepodíval do očí, na tož, aby odpověděl. Má zbraň, pokračovala Jordanová. Ty zůstaň tady a dohlídni na můstek. Lašánci, pomoz je navést. Když bude třeba, řitě je dálkově pokud se s nima vůbec spojíme. Zahučel Lašans. Věř tomu a udělej to, vyštěkla Džornová. Několikrát se zhluboka nadechla a hůb málem slyšel její myšlenky. Nikdy nečekat, že se to posere, zůstat v klidu, ovládat se. Věděl, že myslí na tři horníky, o které přišla a děsí se představy, že by ztratila další. Podívala se přímo na něj. Zamračil se, ale ona se obrátila a odešla z můstku, než stačil dál protestovat. Hůb si uvědomoval, že v žádném případě nesmějí nechat Samson přistát, a pokud ano, musí jim přerušit veškerý přístup k přetlakové komoře, dokud se nepřesvědčí, že nic nehrozí. Na planetu odletěla dvacítka horníků a další dvacítka se měla vrátit. Dvě směny po dvaceti mužích a ženách. Ale v tuto chvíli mělo přednost bezpečí deseti lidí na Marion. Přesunul se k Bakstrovu komunikačnímu panelu a znovu zkontroloval snímač. Tečka Samsonu už byla opatřena jménem a vypadalo to, že letí přímo ukázkově obloukem vystupuje z atmosféry a blíží se k Marion na oběžné dráze ze sluneční strany. Lašán si poslovil hůb pilota a ukázal na monitor. Stoupá strmě. Jones to žene jak splašenej. Chce se dostat na Marion. Ale ne, tohle je malér, zamumlal Lašán. Co? Spozorněl hůb. Dalílá. Mění směr. Baxter. Řekl Hůb, Ukaž dráhu Dalíly. Baxter namačkal pár tlačítek, monitor zablikal a obraz se změnil. Za Dalílou se objevila stopa modrých bodů a před ní matný vějí z předpokládaného kurzu. Kdo řídí Dalílu? Jema Kýčová, odpověděl Welford. To je dobrá pilotka. Dneska teda ne. Baxter. Musíme se spojit s Dalílou nebo zjistit, co se děje na palubě. Dělám, co můžu. Jo. Hůb si Baxtera vážil. Byl to svérázný chlapík, nijak zvlášť společenský. Zřejmě proto trávil víc času za barem než před ním. Ale co se týkalo komunikační techniky, dovedl zázraky. Kdyby se něco pokazilo, byl by jejich potenciální záchranné lano k domovu, a tím i jeden z nejdůležitějších lidí na Marion. Kouby víme, co mají na té palubě, zahučel Paul. Může to být Bůh ví co? Říkal, že je jich na Samsonu jenom šest, zeptal se Welford. Co ten zbytek? Hůb pokrčil rameny. Každý pendl měl vést dvacet lidí a pilota. Pokud se Samson vrací ani ne z půlky plný a kolik lidí je nadalí leto netušili, co se stalo s ostatními? Na okamžik zavřel oči a snažil se vzpamatovat. Máme vizuální kontakt s Dalílou, vyhrkl Baxter. Naťukal pár tlačítek na klávesnici a pustil jeden z monitorů. Zvukové spojení chybí a navolání mi neodpovídají, možná. Ale hlas mu selhal. Všichni uviděli, co se děje na palubě Dalíly. Jema Kýčová je čela ve svém pilotním křesle, zděšená, ale odhodlaná, oči přilepené k průhledu před sebou. Bylo strašné pozorovat takovou hrůzu za naprostého ticha. Za ní sebou škubali a kroutili se jakési stíny. Baxter zašeptal hůb kameru Baxter zabušil do klávesnice. A na monitoru se objevil obraz z kamery nad a za hlavou Kýčové. Byl širokouhlý, zkresloval, ale zabíral celý oddíl pro cestující. Spoustu krve. Přímo za pilotkou klečeli tři horníci. Dva z nich svírali špičaté krumpáče, nástroje z lehké slitiny, které se používaly na prosekávání hutného pískovce. Máchali jimi, a do něčeho mlátili, ale nebylo vidět, co to je. Muž uprostřed držel plazmový hozák. To tam nemůže zapálit, zrozil se Paul. Jestli ano, tak, tak, co to kurva je? Několik horníků vypadalo, jako by byli upoutaní na sedadlech. Hlavy měly zakloněné, na prsou spousty krve a potrhané šatstvo, odhalená žebra a svalstvo. Jedna žena se ještě svíjela, třásla se a něco jí lezlo z hrudníku. Dralo se to ven, co si hladkého a zaobleného, lesknoucího se v umělém světle, zářivě rudého její krví. Těla ostatních horníků se válela po podlaze kabiny, zřejmě byli mrtví. Mezi nimi se pohybovaly jakési stíny, sekali a šlehali. Krev stříkala po zemi a po stěnách, odkapávala i ze stropu. V zadní části tři drobné siluety neúnavně dorážely na zavřené dveře. Hůb věděl, že je za nimi malá toaleta, jen dvě kabinky a umyvadlo. A tam uvnitř bylo něco, co ty věci chtěly. Ty věci. Velikostí připomínaly malé kočky, nejspíš tmavě okrové barvy, vlhce se leskly po svém zrůdném zrození. Měli ostré rysy, trochu jako obří brouci nebo štíři ze vzdálené země. Dveře záchodu byly už samý důlek a na jedné straně se prohýbali dovnitř. Je to dvoupalcová ocel, nechápal hůb. Musíme jim pomoct, řekl Welford. Podle mě už jim není pomoci, odtušila Snednová a hůb dostal chuť praštit. Ale měla pravdu. Dosvědčoval to němý jako tkýčové. Ať zažili cokoliv, ať pilotka věděla cokoliv, v očích jí jasně stála beznaděj. Vypni to, zavrčel hůb, ale Baxter neposlechl. A celá šestice na můstku to sledovala dál. Tvorové se probili dveřmi do toalety, natlačili se dovnitř a postavy za pilotkou sebou škubali a mlátili. Horník s krumpáčem vylétl, jako by mu někdo podrazil nohy. Muž s plazmovým hořákem se svezl doprava, dál od té zápasící postavy. Před kamerou se myhlo něco mnoho nohého a na úlevnou chvilku zakrylo obraz. Když se zase objevil, Hořák už planul. Bože, to ne! Zrozil se Paul. Zablesklo se oslepující bílé světlo. Prohnalo se kajutou. Těla připoutaných horníků, pár hrůzných vteřin plála a škvířila se, oblečení hořelo a maso se peklo. Jenom jedna postava se v poutech svíjela a věc, která jí vylézala z hrudi, se vrhla stranou a jako ohnivá masa se přehnala kajutou. Pak prout plazmy přejel kolem dokola a všechno zbělelo. Baxter praštil do klávesnice a přepojil zpátky na pohled do kokpitu. Džema Kýčová hořela. Konečně to vypnul. I když se všechno, co viděli, odehrávalo bez zvuku, teprve po ztrátě obrazu, jako by se na můstku rozhostilo příšerné ticho. Jako první se pohnul hůb. Stiskl tlačítko lodního interkomu a škubl sebou, když zakvílel zpětnou vazbou. Lucy, ty lodi nesmíme nechat přistát, řekl do mikrofonu. Slyšíš mě? Dalíla je? Na palubě, co si je? Nestvůry! Zavřel oči a zalitoval ztracených iluzí dětství. Všichni jsou mrtví! Proboha, to ne! Vyjekl Lašáns. se na něj podíval. Francouz zíral na obrazovku radaru. Pozdě, zašeptal pilot. Hůb uviděl to, co on a zaklel. To si mohl myslet. Znovu stiskl tlačítko a rozkřičel se. Jordnová! Kornele! Vypadněte od tamtud. Utečte z přístavní plošiny, co nejdál. Zmyste, zmyste! Doufal jen, že ho slyší a poslechnou ho. Ale o chvilku později mu došlo, že je to vlastně jedno. Zasažená Dalíla nabourala do Marion a náraz a exploze je všechny smetly na zem. Kapitola druhá Samson Věčeli všichni a všechno. Spustilo se několik poplašných sirén. Varování před blízkým tělesem, indikátor poškození, narušení trupu. Lidé křičeli v panice, zmatku a strachu. A pod tím vším temně duněla samotná loď. Marion se zmítala v bolestech a její rozměrné tělo se drtilo. Lucy a Cornel. Pomyslel si hůb, jak ležel na zemi. Ale zrovna teď na věci nic neměnilo, zda jsou živí nebo mrtví. Měl nejvyšší hodnost na můstku. Vyděšení a šokovaní byli všichni, ale vedení se musel ujmout on. Chytil se upevněného sedadla a vytáhl se na nohy. Světla blikala. Kabely, obložení a zářivky se houpaly, vyrvány ze svých objímek. Aspoň, že dosud fungovala umělá gravitace. Zavřel oči a zhluboka se nadechl. Zkoušel si vybavit svůj výcvik. V rámci předletové přípravy absolvovali podrobný kurz zvaný Postup v případě rozsáhlého poškození a jejich lektor, prošedivělý veterán kolonista měsíců v sedmi slunečních soustavách a účastník tří průzkumných letů do hlubokého vesmíru, končil každou rozpravu slovy, ale pamatujte na jedno. Když se to stane, jste UVP. Hůb se až při poslední lekci odhodlal zeptat, co to znamená. Pamatujte, řekl ten veterán, že jste úplně v prdeli. Všichni věděli, že taková nehoda se rovná konci. Ale to neznamená, že nebudou bojovat do posledního dechu. La šanci, křikl hůb, ale pilot si už zapínal pásy křesla před největším průhledem. Ruce se mu zkušeně rozběhly po kontrolkách a nebýt neodbitných varovných bzučáků a sirén Hůpa by to možná uklidnilo. Co kapitánka Jordnová a Cornell? Zeptal se Paul. To až pak. Zamračil se hůb. Všichni v pořádku? Rozhlédl se po můstku. Baxter se poutal do křesla a otíral si skrvavený nos. Welford a Paul se navzájem podpírali o zaoblenou zeď vzadu. Snednová byla na všech čtyřech, krev jí odkapávala na zem. Třásla se. Snednová? Oslovil ji hůb. Jo, zvedla k němu hlavu. Na pravé tváři a nose měla hlubokou řeznou ránu, pohled zamlžený a rozostřený. Hůb jí pomohl vstát a Paul vylovil lékárničku. Marion se chvěla. Rozezněla se další Siréna a hůb v tom zmatku nepoznal, oč se jedná. Lašánci? Únik vzduchu oznámil. Moment. Přehlédl přístroje, zabušil do klávesnice, zkontroloval obrazy na monitorech, které byly pro ostatní španělská vesnice. Kdyby bylo nutně třeba, dovedla by Marion řídit Jordnová, ale Lašánc z nich byl nejzkušenější astronaut. Jsme v hajzlu, ulevil si Paul. Drž sobák okřikl To je konec, vedl si svou Paul. Jsme v hajzlu, je po nás. Drž sakra hubu, houkl Welford. Musíme se dostat k únikovým kapslím, řekl Paul. U se to snažil neposlouchat. Soustředil se na lašánce, pevně připoutaného k pilotnímu sedadlu a pokoušel se nevnímat rytmické chvění, vycházející od někud z hlouby lodi. To nevypadá dobře, pomyslel si. Čtyři přistávací doky se nacházely na vysunuté úrovni pod přídí lodi víc než 450 metrů od strojovny. A přece mohl takový náraz způsobit osudné poškození struktury celého plavidla. Nejjistější by bylo prohlédnout si škody na vlastní oči, ale nejrychlejší zhodnocení podá pilot a jeho přístroje. Vypadném! Nepřestával Paul. Vypadne, než se Marion rozlomí dolů na planetu a... A co pak? Vyštěkl hůb, aniž se otočil. Přežijeme na písku dva roky, než se k nám dostane záchranná výprava, pokud se ovšem společnost rozhodne, že má cenu nás zachraňovat, dodal. Takže zmlkni. Fajn, ozval se Lašáns. Položil ruce na řídící páku a hůb málem cítil, jak pilot zadržuje dech. Od jak živa ho fascinovalo, jak se tak obrovské plavidlo dá řídit tímhle jediným malým ovladačem. Lašáns mu říkal Ježíšova hůlka. Fajn? Opakoval pilot. Vypadá to, že Dalíla zničila levou sekci přistávací plošiny, doky jedna a dvě. Trojka možná utrpěla taky, nevím. Senzory jsou v háji. Čtyřka vypadá v pořádku. Vzduch uniká z pater tři, čtyři a pět. Všechny přepážky se uzavřely, ale selhalo pár přídavných bezpečnostních uzávěr a pořád to prosakuje. Takže zbytek Marion je prozatím vzduchotěsně uzavřený, zeptal se Hůb. Zatím ano. Lašánc ukázal na monitor s plánem lodi. Ale v místě nárazu se pořád něco děje. Nevím co. Asi tam dole poletuje hromada trosek. A každá může loď dál poškodit. Hodnoty radiace vypadají stabilně, takže palivová buňka Dalíly snad zasažená nebyla. Ale jestli se její jádro uvolnilo a někde se tam znáší, nedopověděl. A máš taky nějakou dobrou zprávu, dožadovala se Snednová. Tohle byla ta dobrá, odvětil Lašans a pokračoval. Marion ztratila dva boční regulátory, tři ze sedmi pomocných raket jsou v hajzlu a pak tohle. Ukázal na další obrazovku, kde tancovali a křížili se linky. Orbitální mapa? zeptal se Hůb. Přesně tak, vystrčilo nás to z oběžné dráhy, a bez těch regulátorů a raket to nenapravíme. Kolik máme času? Vyhrkl Paul. Lašánc pokrčil svalnatými rameny. Nepůjde to tak rychle. Musím to propočítat. Ale zatím jsme v pohodě? Chtěl vědět hůb. Příští minutu, příští hodinu? Pokud vidím, tak jo, hůb přikývl a obrátil se k ostatním hleděli na něj a on věděl, že z něj vyzařuje stejný strach a šok. Ale musel se vzpamatovat a udržet se. Přenést se přes prvotní paniku a co nejrychleji se přepnout do postkatastrofického režimu. Co Kasiánovová a Garcíová? Zeptal se a podíval se na Baxtera. Baxter kývl a stiskl tlačítko interkomu. Kasiánovová? Garciová? Nic. Možná to vysálo vzduch i z barotky. Zakabonil se Paul. Je víc vpředu, blízko nad doky. Zkus jejich osobní vysílačky. Navrhl hůb. Baxter naťukal něco na klávesnici a znovu si nasadil sluchátka. Kasianovová, Garciová, jste tam? Škubl sebou, pak zmáčkl tlačítko hlasitého odposlechu. Ozvalo se kvílení, přerušované stakatem nepravidelných nárazů. Co to sakra? Uslyšeli Kasiánovovou a všichni si oddechli úlevou. Jste obě dobrý? Zeptal se Baxter. Jo, uvízli jsme, ale dobrý. Co se stalo? Narazila do nás Dalíla. Baxter vzhlédl k Hůpovi. Řekním, ať zatím zůstanou, kde jsou, řekl Hůb. Nejdřív se uklidníme, než se do něčeho pustíme. Baxter znovu promluvil a pak, zrovna když si hůb vzpomněl na druhou kivadlovou loď, se Snednová zeptala, a co Samson? Může se s ním spojit? Chtěl vědět hůb. Baxter to několikrát zkusil, ale odpovědělo mu jen praskání statické elektřiny. Kamery, poradil mu Snednová. Nemám s nima vůbec žádný kontakt. Ale ne, přepni na kamery v doku číslo tři, vysvětlila Snednová. Pokud se pořád blíží a Jones uvidí ten binec, namíří si to tam. Baxter přikývl a ruce se mu rozběhly po ovládačích. Monitor zablikal a ožil. Obraz poskočil, ale nabídl jasný výhled z konce přechodového tunelu doku číslo tři. Sakra. Zamumlal hůb. Samson byl sotva minutu od nich. Ale ty věci začala nová. Kéž by tu byla, Lucy, pomyslel si hůb. Ale Lucy a Cornel byli jistě mrtví. Velení je na něm a smrtelně poškozené Marion teď hrozí ještě naléhavější nebezpečí. Musíme tam dolů, rozhodl se Hůb. Snednová, Welfrde, jdete se mnou, ve skafandrech. Zatímco Welford vytahoval záložní skafandry z úložných prostorů v zadní části můstku, Hůb a Lašans se na sebe podívali. Kdyby se Hůpovi něco stalo, byl pilot další v řadě velení. Ale jestli to dojde tak daleko, nebude už mít pořádně čemu velet. Zůstaneme celou dobu v kontaktu, řekl Hůb. Jasně, to nám pomůže. Lašánc se usmál a pokývl. Zatímco se trojice soukala do skafandrů, Marian se znovu otřásla. Samson je tu, hlásil Baxter. Nech všechno uzavřené, nařídil Hůb. Všechno! Přechodový tunel, přetlakovou komoru, vestibul za ní. Všechno je utěsněný jak žraločí prdel, zašklebil se Lašánc. Musíme zhodnotit škody, pomyslel si Hůb. Vyslat nouzový signál, dostat se na ošetřovnu a provést všechny nutné opravy, které nám dají čas navíc ale Samson sebou nesl nebezpečí, které bylo nejvyšší hrozbou. To byla priorita číslo jedna. I když byl hůp nyní velitel, nemohl si pomoci, dál všechno posuzoval očima hlavního inženýra. Světla poblikávala, naznačovala poškozený potrubní systém a kabeláž několika elektrických obvodů. Senzory ochranného obleku ukazovaly, že atmosféra je relativně stabilní, přesto nařídil Snednové a Wellfordovi, aby si uzavřeli přilby. Poškození Marion může pokračovat. Výtahu se vyhnuli. Sešli dvě patra po velkém ústředním schodišti. Loď se stále chvěla, a tu a tam se od někud zdaleka ozvalo hluboké, těžké dunění. Úp neměl tušení, co to může znamenat. Obří motory byly prozatím izolovány. Na oběžné dráze se nikdy nepoužívaly. Generátory systému zabezpečení životních podmínek se nacházely až v zadní části lodi u odpočinkových prostorů. Dokázal myslet jenom na to, jestli se nástavba nárazem tolik oslabila, že se bude poškození šířit, zda se vytvoří trhliny, zda dojde k narušení vzduchotěsných oddílů, k výbuchu a úniku atmosféry. Pokud se to stane, nemusí si s odchýlením z oběžné dráhy dělat žádnou hlavu. Samson spouští automatickou dokovací sekvenci, ozval se Baxter z komlinky jejich obleků. Vidíš na palubu? Zeptal se Hůb. Ne, pořád zkouším obnovit kontakt. Samson se odmlčel. Všechno nám hláš, nařídil mu Hůb. Za chvíli tam budeme. Co uděláme, až se tam dostaneme? Zeptal se Welford ze zadu. Postaráme se, aby se všechno pevně zamklo. Odpověděla Snednová. Přesně tak, přisvědčil Húb. Snednová. Poznala si ty věci, co jsme viděli na Dalíle? Víc neřekl? A ve sluchátkách mu zachrastil dech jeho společníků. Ne, odpověděla snednová tiše. Něco takového jsem v životě neviděla. Ani o tom neslyšela. Jakoby se těm horníkům, vylíhly z těla. O mimozemských formách života jsem přečetla úplně všechno. Pokračovala snednová. První byly objeveny před více než 80 lety. A od té doby se všechny nálezy na oficiálních výpravách hlásily, pokud možno kategorizovali, chytili a analyzovali. Tomuhle se nic nepodobá, prostě nic. Nejbližší, co můžu nabídnout, je parazitický hmyz. Ale jestli se vyklubali z horníků, co nakladlo vajíčka? zeptal se Welfred. Snednová neodpověděla. Nebyla to otázka, nad kterou by právě teď toužili dumat. Ať to bylo, co chtělo, na palubu to pustit nesmíme, prohlásil Hooper odhodlaně jako nikdy. Není to velké. Ztratí se nám na Marion jeden a už ho nenajdeme. Dokud nedostane hlad, řekl Welford. Myslíš, že žerou lidi? Zeptal se Hůb. Kdo ví? Prohlásila Snednova. Postupovali pomalu, jako by fyzicky zápasili s myšlenkami na ty divné, děsivé, mimozemské tvory. Nakonec prolomil mlčení Hůb. No, Karen, jestli se z toho dostaneme, máš aspoň co dát do hlášení. Už jsem si začala dělat poznámky. Její hlas zněl najednou odtažitě a zvláštně. A Hůb si pomyslel, že s interkomem jeho obleku možná není něco v pořádku. Ty nás děsíš, řekl Welford a vědecká důstojnice se zasmála. Pojďte, pobízel je hůpr. Blížíme se k přístavní plošině. Mějte oči na stopkách. Lodí otřásla další rána. Pokud to vážně byla explozivní dekomprese jedna z řady, pak jim ta zvýšená pozornost nebude nic platná. Jen by sledovali vlastní zkázu, jak přepážka vybuchne, Vytáhne je to do kosmu a unikající vzduch je odnese od Marion. Četl: O astronautech vysátých do volného vesmíru. Tím počátečním šťouchancem se vzdalovali od lodi dál a dál. Neslo je to, až jim došel vzduch a udusili se. Ale ještě horší byly případy lidí, kteří z nějakého důvodu kvůli špatně připojenému konektoru, zakolísání, odlétli jen kousek, vznášeli se pomalu nedaleko plavidla a nebyli schopni se vrátit. Umírali se záchranou na dosah. Vzduch ve skafandru někdy vydržel i dva dny. Dostali se nakonec vstupní chodby, vedoucí dolů, do přístavního patra. Dveře v přepážce byly zavřené a hůb chvíli kontroloval senzory. Atmosféra za nimi se zdála být normální a tak ručně vyťukal kód. Mechanismus zašuměl a otevřel se. Dveře s tichým zasyčením zajeli do zdi. Levá odbočka vedla do doků jedna a dva, pravá do trojky a čtyřky. Necelých deset metrů na chodbě vlevo uviděl hůb krev. Sakra, ozval se Welford. Vlhký cákanec na zdi vedle protitlakových dveří byl velký jako talíř. Krev stékala pavučinou stružek k zemi. Leskla se, stále vlhká podíváme se tam. Rozhodl Hooper, ale už věděl, co najdou. Senzory dveří byly poškozené, ale rychlý pohled průhledem jeho předpoklady potvrdil. Za dveřmi vládlo vákuum. Obložení stěn a vedení vyrvala bouře unikajícího vzduchu. Kdyby se ten člověk po němž zbyla krev dokázal udržet, dokud se protitlakové dveře automaticky neuzavřely. Ale teď byl někde venku, mimo Marion, ztracený. Jednička a dvojka jsou jednoznačně zničené, konstatoval Hůb. Protitlakové dveře zřejmě drží dobře. Paule, nehni se od toho panelu a dej pozor, aby všechny dveře za námi zůstaly pevně zamčené. Myslíš to vážně? Ozval se Paul ve sluchátkách. Budete tam uvěznění. Pokud se oddíly pořád hroutí, může to zničit celou loď, řekl Hůb. Jo, myslím to vážně. Obrátil se k ostatním. Snednová hleděla za něj na krvavou skvrnu, oči za průzorem veliké jako koláče. Hej, houkl na ní hůb. Jo. Podívala se na něj. A zase uhnula pohledem. Promiň, hůpe. Všichni jsme někoho ztratili. Tak dáme pozor, ať už dál nestratíme nikoho. Zamířili na druhou stranu chodby směrem k dokům 3 a čtyři. Samson přistál, ozval se Baxter z komlinky. Na automatiku? Jo! Většina přistávacích procedur se prováděla automaticky, ale Hoop věděl, že Vic Jones občas rád řídil manuálně. Tentokrát ne. Nějaký kontakt? Nic, ale mám dojem, že se mi na monitoru zrovna něco zablesklo. Snažím se obnovit aspoň obraz, když nic jinýho. Informuj mě. Potřebujeme vědět, co se v té lodi děje. Hůb šel v čele. Protitlakové dveře vedoucí z doků 1 a dva byly pořád otevřeny a oni jim rychle prošli směrem k nepoškozeným dokům. Lodí projel další otřes. Šířil se podlahou. Hůb přitiskl ruku v rukavici pevně na stěnu, opřel se, pokoušel se vnímat dozvuky toho záhadného úderu ale už se vytráceli. Lašanci, tušíš, co ty rány způsobuje? Ne, loď působí stabilně. Myslíš, že selhávají jednotlivé oddíly? Neřekl bych. Kdyby jo, ucházel by vzduch do vesmíru. A to by mělo tak. Pozoroval bych v Marion nějaký pohyb. Ale vypadá to, že se dráha stabilizovala pozvolně klesáme na orbitě, jak jsme o tom mluvili. Nevisíme už na místě nad planetou, pomalu se vůči ní pohybujeme. Asi tak 10 mil v hodině. Fajn. Takže to bude něco jiného. Něco, co se uvolnilo. Dejte si tam dole bacha, navádal hola šans. Obvykle takové banality nehlásal. Prošli dalšími dvěma dveřmi v třepáškách, po každé zkontrolovali senzory, aby se ujistili, že oddíly na druhé straně jsou pořád zásobené vzduchem. Jak se blížili k dokům tři a čtyři, měli průzory na obou stranách. A sakra. Zamumlal hůb. Uviděl to jako první a hned potom uslyšel, jak Snednova a Welford šokovaně zalapali po dechu přední třetina výběžku na levoboku, včetně přechodových tunelů a částí přetlakových komor, vypadala, jako by ji urvala obří ruka. Dok jedna odpadl úplně. Zbyla jen rozstřepená rána. Části dvojky zůstaly dosud netknuté, včetně dlouhého kusu tunelu. Ten způsoboval ty nesouvislé rány. Na konci uvolněného kusu rozervaného kovu a jiskřících kabelů se zachytila část dalíly, velká jako několik lidí, těžká snad deset tun. Neidentifikovatelná masa kovu, panelů a vedení. Odrazila se od spodní strany marion, zhoupla se, odmrštila se od zničené nástavby doku číslo dva a vydala se zpátky nahoru. Každý náraz jí dodával hybnost na další kiv. Pohybovala se pomalu, ale při její váze stačila každá rána rozvibrovat celý spodek trupu lodi. Dalíla se při havárii skoro celá rozpadla. Trosky pořád pluly spolu s Marion a v dálce, na bouřkovém pozadí planety, viděl hůb obrysy větších kusů, které se od nich zvolna vzdalovaly. je tam člověk. Zaučel Welford tiše a ukázal. Hůb uviděl siluetu přitisknutou k troskám doku, nabodnutou, narozervanou kovovou nástavbu. Nepoznal, zda je to muž či žena. Tělo bylo ošklivě zmrzačené, nahé a většina hlavy chyběla. Doufám, že umřeli rychle. Vydechla snednová. Byli už mrtví, vyštěkl hůb. Povzdechl si a omluvně zvedl ruku. Srdce mu bušilo. Sedmnáct let v kosmu a něco takového ještě neviděl. Jistě lidé umírali pořád. Vesmír bylo nehostinné prostředí. Nehody se stávaly běžně. A mluvilo se jenom o těch větších, například o lodi Archimedes, zasažené bouří drobných meteoritů po cestě na Alfa Centauri, o ztrátě sedmiset cestujících a posádky, o vojenské koloniální základně na Velkém měsíci, na vnějším okraji soustavy a o sabotáži jejich systémů, což zaplatilo životem víc než tisíc osob. A ještě dřív, v dávných dobách vesmírného cestování, utrpěla poškození stabilizátoru výzkumná stanice Neflem, obíhající kolem Ganymedu a zřítila se na povrch měsíce. Tento případ se neustále dával za příklad všem, kdo plánovali kariéru ve výzkumu vesmíru. Všichni ze třístovek lidí na polubě stanice pokračovali v experimentech, vysílali údaje a hlášení, doufali až do poslední chvíle. Stalo se to symbolem odhodlání lidstva posunout se za hranice vlastní planety a nakonec i soustavy. Z celkového hlediska byla tato tragédie nepatrná. Ale hůb každého z lidí na palubě Dalíly osobně znal. A i když to stuhlé zmrzačené tělo zachycené na zničené konstrukci přístavního doku neidentifikoval, Věděl, že s tím člověkem mluvíval, vtipkoval a smával se. Budeme ji muset odříznout. Ozval se Welford a úpa nejprve napadlo, že mluví o mrtvole. Ale strojník sledoval pomalu se pohybující masu kovu, která se blížila zpátky ke zničeným dokům. Tohle a ještě mnohem víc přikývl hůb. Jestli mají přežít, pokud překonají prvotní chaos, zajistí Samson, dozvědí se, co se to sakra děje, musí on, Welford a Paul vytáhnout z klobouku nějaký zázrak. Je na čase zasloužit si svoje prachy, pánové. Hůbe, Samson. Zamumlal mu do ucha Baxterův hlas. Co je s ním? Loď zatím neviděli. Nyní bez hnutí spočívala na druhé straně přístaviště po pravoboku. Mám. obraz na monitoru. Jeho hlas zněl dutě, prázdně. No a? zeptala se snednová. A. nepřejte si ho otevřít. Nikdy. Ani se k němu nepřibližujte. Hůb by se rád podíval sám, ale něco v něm uvítalo, že to nejde. — Co se tam děje? — ptala se Snednová. — Oni... oni se vylíhli, Zamumlal Baxter. A teď jen čekají ty věci. Oni se tam prostě krčí za těma mrtvolama. A co Jones a Sticky? Sticky to má za sebou. Jones ne, Znovu ten plochý tón, až se Hůpovi vlastně ani nechtělo vyptávat dál. Ale Snednová se zeptala. Možná z ní mluvila zvídavost vědeckého důstojníka. Co se stalo s Jonesem? Chtěla vědět. Nic, on... Vidím ho přímo dole na monitoru. Jenom sedí v křesle, zády k řídícímu panelu. Třese se, a brečí. Ještě ho nezabili, pomyslel si hůb. Musíme to tu uzavřít, řekl. Všechny dveře jsou sice uzamčené, ale musíme vyřadit z provozu veškeré manuální ovládání. Myslíš, že si ty potvory umějí otevřít dveře? Zeptal se Welford. Hůb má pravdu, podpořila ho Snednová. Musíme počítat s nejhorším. A proč prostě Samson neodpojíme? Úpa už to napadlo. Ale navzdory nebezpečí by se jim ta loď možná ještě mohla hodit. Marion na oběžné dráze pořád klesala. Mají únikové moduly, ale jejich ovládání bylo nevyspytatelné. Kdyby je použili, skončili by rozptýlení po celé planetě. Samson pro ně možná znamená jedinou naději na přežití. Když to uděláme, může se s náma táhnout ještě celý dny, promluvil Lašánc do praskání ve sluchátkách. Narážet do Marion, dál jí ničit, už tak jsme na tom bídně. Baxter, ztrácíme spojení, oznámil Hůb. Poškozená, řekl Baxter. Lašánci, má pravdu, odpověděl Lašánc. Kontrolky hlásí čím dál větší škody. Komunikační systém, zabezpečení životních podmínek, dálkový řízení. Musíme to začít spravovat. Tohle musíme spravit nejdřív, namítl hůb. Projdeme vestibulem, do přechodového tunelu doku číslo 3, pak do přetlakové komory. Od Odtamtud budeme postupovat zpátky. Cestou vyzadíme manuální ovládání a všechno odpojíme. Měli bychom taky vypustit přetlakovou komoru, navrhl Welford. Dobrý nápad. Jestli něco ze Samsonu uteče, nebude to moct dýchat. Kdo říká, že ty věci vůbec dýchají? Zeptala se Snednová. Nevíme, co jsou zač, odkud pocházejí, jestli jsou to savci, hmyz, plazy, nebo co. Víme úplný kulový, její hlas nabral hysterický tón. A tak to taky zůstane, dodal Hůb. Při první šanci, jaká se nám naskytne, je pobijeme. Všechny. Uvítal by, kdyby ho někdo podpořil, ale nikdo neodpověděl. Čekal, že Snednová bude protestovat, co by vědecký důstojník dohlédne skrz ten chaos a smrt k tomu, co by ti tvorové mohli znamenat pro vědu. Ale nezekla nic. Jen na něj hleděla. Oči pohmožděné, poškrábaný nos jí otékal. Vážně tu teď velím, pomyslel si. Tížilo ho to. Fajn povzdechl si. Tak jdeme na to. Pustili se do Hůpova plánu. Prošli vestibulem, který sloužil do kům 3 a 4, přechodovým tunelem a přetlakovou komorou až k vnějšímu průlezu. Hůp a Welford postupovali vpředu, Snednová za nimi zavírala dveze. A na konci tunelu se oba muži zastavili. Za zavřeným průlezem byla úzká mezera a pak dveře přetlakové komory Samsonu. V průlezu i ve dveřích byly malé průhledy. Za okénkem Samsonu se kouzilo. Hůpa napadlo, jestli ty věci vědí, že jsou tady, tak blízko. Uvažoval, že se zeptá Baxtera, ale připadalo mu moudřejší zachovat ticho. Jednat mlčky a rychle. Rychle uvolnili uzavírací mechanismus průlezu a vyřadili ho z provozu. Odpojili napájení. Než se dá poklop znovu otevřít, bude třeba to opravit. Je mnohem silnější než dveře záchodu na Dalíle. To pomyšlení hůpa neuklidnilo ani zdaleka tak, jak by mělo. Postupovali po pospátku a když odpojili dveřní mechanismus mezi přechodovým tunelem a vestibulem, vypustil Welford atmosféru. Dveře změnou tlaku lehce zaskřípali. Za vestibulem čekala sned nová. Hotovo? Optala se. Už jenom tyhle poslední dveře. Oznámil hůb. Welford se dal do práce. Za pět minut byli na cestě zpátky na můstek. Mezi Samsonem a Marion nyní byly čtvery, zapečetěné a zamčené dveře a vákuum přetlakové komory. Měl by se cítit bezpečněji. Baxter, pořád máš spojení se Samsonem? Zeptal se. Jo, nic se nezměnilo. Ty mrchy tam jen tak dřepí. Jedna, se chvilku nějak protahovala, jako by z ní rostly stíny. Je tam špatný světlo a obraz nic moc, ale jako by schazovala kůži. Další hlas zamumlal něco, co hůb nepochytil. Cože? Optal se. Řekl jsem, že to vypadalo, jako by to rostlo. Zopakoval Paul. To, co schodilo kůži, je to větší. A co Jones? zeptal se Hůb s velkou starostí. Větší? Za tak krátkou dobu jistě ne. Tam, kde byl, odpověděl Baxter. Vidím mu jenom ruku, rameno a hlavu. Pořád se třese. Nahrávej to, vybídla ho Snednova. Ať si to pak můžem přehrávat a vychutnávat, zavtipkoval Lašans, ale nikdo nereagoval. Na humor nebyla vhodná doba ani na ten černý. Jsme zpátky za pár minut, ohlásil hůb. La šanci, ať počítač vyhodnotí škody. Až přijdeme, určím, co je nejdůležitější a sestavíme si pracovní plán. Baxter, vysíláme nouzový signál. No jo, to je další radost, odpověděl Baxter. Trosky museli poškodit anténní systém, takže počítač hlásí, že signál vysíláme, ale já mu nevěřím. Fajn. Paráda. Je kurva skvělý. Hůb zavrtěl hlavou. A nemíří k nám náhodou ještě pár meteoritů, co černý díry otevírají se, ještě něco, čeho se máme bát. Na můstku se rozbila konvice na kafe. Spustil Paul hlubokým a smrtelně vážným tónem. Hůb se rozesmál. Než se mu povedlo v hysterii ovládnout, tekly mu po vnitřní straně přilby slzy. Když se dostali na můstek, Kasiánovová a Garciová už byly zpátky z ošetřovny. Těch pár členů posádky Marion buď zahynulo, nebo utrpělo drobnější zranění, takže toho neměli moc na práci. Bylo to strašidelný, jenom mi dvě, postěžovala si Garciová. A tak jsme všechno vypnuli, říkali jsme si, že to bude bezpečnější tady nahoře, všichni pohromadě. Jak bezpečné to může být, to i Vlašánc odalil hned v zápětí. Jediný požehnání je, že palivový jádro Dalíly náraz nenarušil řekl. A kde je? Zeptal se Húpr. Lašán pořád seděl ve svém pilotním křesle. Někde tam máchl rukou s doutníkem mezi prsty. Pluje kolem. Húp. a většina posádky ten smrad nesnášeli. Ale po všem, co se stalo, by bylo skoro komické chtít po něm, aby toho nechal. Viděli jsme u lodi spoustu trosek, už klíbil se Welford. Možná se poškodilo a jenom si tam tak pluje, přehřívá se a chystá se vybuchnout. V tom případě se laví, poznamenal Lašánc. Pokud si nechceš nahodit skafandry a udělat si výlet mezi hvězdičky, Welford uhnul pohledem a Lašánc se usmál. Každopádně máme přednější starosti. Věci, se kterými můžeme něco udělat. Samson? Zeptal se Paul. Hůb se podíval na obrazovky. Interiér lodi se nezměnil. Stíny. Myhotali se. Jones se třásl. Všichni by to nejradši vypnuli, ale Hůb to nedovolil. Potřebovali vědět, co se děje. Lašánc pokrčil rameny. Musíme ho považovat za zabezpečený. Prozatím. Ale senzory hlásili únik atmosféry u pěti protitlakových dveří, takže bude minimálně pět dalších, o kterých nevíme. Vzduch z palub pět a šest unikl do vesmíru a to poškození bude třeba izolovat a spravit. Kus dalíly, který se zachytil na troskách doků, se musí uvolnit a poslat do háje. Jinak nás poškodí ještě víc. A co poloha, Marion? Zeptal se Hůb. Klesáme. Nevím, co s tím naděláme. Náraz nám toho poškodil víc, než co vidíme. Mám podezření, že je v prdeli celá kostra. A vypadá to, že to odnesly taky chladící systémy obou palivových jednotek. No, paráda. Posteskl si Paul. Jak moc? Chtěl vědět hůb. To se musíš zkontrolovat přímo. Odpověděl Lašáns. Ale to není všechno. Poškodilo nám to ráj. Moc? Zeptal se hůb. Srdce v něm pokleslo. Ráj byl jejich biobuňka. Malý, ale úrodný pozemek ve špici Marion, kam chodili horníci i posádka na zelenou terapii. Po letech v kosmu a práci dole ve sterilním písky byčovaném pekle planety LV-178 dovedl pohled na mrkev nebo stěnu zelených fazolek zmírnit depresi líp než každý koktejl léku. Ještě nevím, pokrčil rameny Lašans. To Jordanová ta. Lucy byla blázen do zahradničení, pomyslel si hůb. Jednou se tam v ráji milovali. Přímo na vlhké půdě, ve společnosti ovocných stromů a zeleninových záhonků. Máme sušené jídlo, řekl. Zásoby vody přečkali pokud vím, tak jo. Fajn. Rozhlédl se po zbytku posádky Marion. Všechny šokovalo, jak rychle a strašlivě se všechno pokazilo. Ale byli to tvrdí a přizpůsobiví lidé, zvyklí na neustálé ohrožení, připravení čelit nemožnému, jen aby přežili. Walfrde, Paule, vezměte si od Lašánce plný výčet škod a stanovte priority. Budeme potřebovat pomoc. S francouzskými klíči a svářečkami si všichni poradíte. Ale nejdřív musíme udělat ještě něco, připomněl Baxter. Jo. A to je na mě. Nahraju nouzové volání a ty pak uděláš možný i nemožný, abys ho odeslal. Hůb se zahleděl přes Baxterů ovládací panel a spočinul pohledem na monitoru, který pořád ukazoval vnitře k Samsonu. Hýbalo se tam jen Jonesovo rameno a hlava. Chvíli se ve spodním levém rohu. Za ním ležely nehybné stíny mrtvol. A vedle nich posedávali ti malí, Nezřetelní mimozemšťané. A myslím, že to můžeš vypnout, řekl. Aspoň zatím. Kapitola třetí Ripliová Zpráva o postupu Pro společnost Wayland Utany vědeckou divizi Vys zvláštní rozkaz 937 Datum neurčeno, odeslání neprovedeno Přijat nouzový signál Dostatečně závažný pro provedení změny kurzu Očekávaná doba cesty LV178, stávající rychlostí 4423 dny, plnou rychlostí 77 dní, zásoby paliva 92%. Spouštím zážeh. Zdálo se jí o nestvůrách. Měli ostře řezané rysy. Byly černé, chytinové, skrývali se ve stínech a útočili. Zahnízďovali se v lidech, které milovala. V bývalém manželovi rozkošné dcerce a pak se z nich drali ven v přívalech krve. Rostly příliš rychle, jako by připlouvali z ohromných vzdáleností, které si ani nedovedla představit. A jak se tak blížili prázdnotou širého vesmíru, zvětšovali se a zvětšovali, až byly velké jako loď, měsíc, planeta a rostly dál. Spolknou celý vesmír a přece ji nechají naživu, aby viděla, jak ho polcují. Zdálo se jí o netvorech. Kradly se po chodbách její mysli, a vymazávali tváře ze vzpomínek, než si vůbec stačila zapamatovat jejich jména. A mezi těmi sny ležela prostá prázdnota stínu. Ani ta jí nedopřávala oddech, protože vždycky byla minulost, které mohla litovat, a budoucnost již se mohla děsit. Když se Ripliová začala konečně probouzet, Noční můry se stáhly zpátky a začaly se rozplývat. Ale jen z části, i když jí do snů zasvítilo světlo, stíny zůstávaly. Čekali. Dala si? Zasténala Ripleyová. Cože? půl špulilarty? pokusila se zakašlat vyprahlý mrdlem a uvědomila si, že to nemůže být on. Dallas je přece mrtvý. Dostal ho vetřelec. Tvář před ní byla ubená, vousatá a utrápená. Neznámá. Hleděla na ní. Myslíte, Dallas, jako ten v Texasu? zeptal se ten muž. V Texasu? Myšlenky měla zpřeházené. Míchanice náhodných vzpomínek, některé z nich poznala, jiné ne. Pokoušela se je spojit dohromady, hledala vodítko, kdo je a kde je. Připadala si oddělená od vlastního těla. Plynoucí obrazy se pokoušely zapadnout na místo. Její fyzické jáží unikalo, jako chladná neosobní věc, nad kterou neměla vládu. A zatím vším se tyčil stín. Velký a záludný. Paráda, řekl ten muž. To je sakra paráda. Hmm? Je zpátky na Nostrum? Ale pak si vzpomněla na planoucí jezdu, v níž se proměnila mohutná nákladní loď. Takže záchrana? Někdo ji našel. Její modul objevili a nalodili se. Je zachráněna. Je Ellen Ripleyová a brzy se zase setká s... Něco se jí pohnulo na břiše. Zaplavil ji nápor obrazů. Tolik živých oproti tomu, co viděla od probuzení, že ji vyděsili. Přiměli k pohybu a nakopli její smysly. Kejn sebou mlátí, hruď se mu rve a rozevírá a objevuje se ta věc. Sáhla si na vlastní hrudník. Čekala, že ucítí napínající se kůži a agony praskajících žeber. No tak, No tak, natáhl se k ní konejšivě ten muž. Co pak nechápeš, co se stane? Chtěla vykřiknout, ale hlas jí neposlouchal. V měla tak sucho, že jí jazyk připadal jako naběhlý slimák obalený pískem. Ten muž jí držel za ramena. Bylo to tak něžné, intimní gesto, že se přestala zmítat. Máte tady kočku, poznamenal s úsměvem. Jeho tváři slušel a přece na ní působil nepřirozeně, jako by ho nasazoval málo kdy. zí. zachraptěla Ripleyová bolestně a kocour jí povylezl z břicha na prsa. Tam se zastavil, zakolébal se a pak vyhrbil záda a zatěl drábky. Přestenké trikož krábali škrábali repliovou na kůži, škubla sebou, ale vlastně to bylo docela příjemné. Ta bolest jí prozradila, že je pořád naživu. Natáhla se po Jonesím a jak ho tak hladila, zaplavil jí pocit nesmírného blá. Vymanila se ze stínu a teď, když je doma, nebo blízko domova, pokud ji zachránila nějaká větší loď, udělá, co dokáže, aby je potlačila. Ty hrozné, truchlivé vzpomínky se na ní už valily, ale nebyly nic víc než jenom to. Vzpomínky. Před ní se rozkládala neomezená budoucnost. Našli nás zašeptala kočce a ta měkce zapředla. Připadalo jí, že jí vlastní ruce nepatří, ale pod prsty a dlaně mi cítila kožich. Jones jí se protáhl. Napadlo jí, jestli i kočky mívají noční můry. Už jsme v bezpečí. Pomyslela na Amandu svou dceru. A na to, jak rádi se zase schledají. Snad nepropásla její jedenácté narozeniny. Upřímně doufala, že ne, protože k smrti nerada neplnila sliby. S pomocí toho muže se pomalu posadila a zasténala, jak v ní ožívaly nervy. Nejhorší mravenčení, jaké kdy zažila. Mnohem silnější, než jí postihlo po všech předchozích hyperspáncích. Vzpřímená seděla, pokud možno bez hnutí, dokud se jí nerozběhla krev v těle a rozbouřená nervová zakončení se neuklidnila. A pak ten muž promluvil. I vlastně, abych pravdu řekl, moc v bezpečí nejste. Cože? Chci říct, že nejsme záchranná loď. Mysleli jsme si, že záchranná loď jste vy, když jsme vás zaznamenali. Možná jste zareagovala na náš nouzový signál, ale... Odmlčel se? A když Ripleyová vzhlédla, uviděla za ním ve stísněném prostoru modulu dvě další postavy. Stáli vzadu úzdi a ostražitě si prohlíželi ji, i stázovou kapsli. Co je snad vtip, pronesla jedna z těch dvou. Žena, nech toho snadnová. Muž k ní natáhl ruku. Já jsem hůpr. Říkejte mi hůp. Můžete vstát? Kde to jsem? Zeptala se Ripliová. Nikde, kde byste chtěla být, to je jistý. Pozval se muž za úpem. Byl hodně vysoký, hubený a vyzáblý. Radši běžte zase chrupat, slečinko. Sladký sny. A to je Paul. Představil ho hůb. Nic si z nich nedělejte. Vezmeme vás na ošetřovnu. Garciová vás očistí a prohlédne. Vypadá to, že byste potřebovala nakrmit. Ripliová se zamračila a v puse jí okamžitě zase vyschlo. V břiše zakručelo. Zatočila se jí hlava. Chytila se boku stázové kapsle a jak zvolna přehazovala nohu přes okraj a pokoušela se vstát, přidržel jí hůb za paži. Jeho ruka byla neuvěřitelně teplá a úžasně skutečná. Ale jeho slova tížila. Jonesy se uvelebil zase v nohách stázové kapsle, jako by se chtěl ještě prospat. Možná, že kočky vážně snědly všechnu moudrost světa, pomyslela si. Kde? Zeptala se znovu Ripleyová, ale pak se s ní loď začala otáčet, stíny se zase zhlukly a ona omdlela. Garciová byla malá, atraktivní žena, která měla ve zvyku se po všem, co řekla, tiše zasmát. Ale Ripleyové to nepřipadalo jako vrozená stydlivost. Lodní zdravotnice byla nervózní. Jste na Marion, vykládala Garciová. Orbitální, těžební, nákladní lodi. Pracujeme pro společnost Kelland, vlastní ji prospekty, a což je subdivize korporace Sunray, a tu, jako prakticky všechno, vlastní společnost Wayland uteny Pokrčila rameny a zasmála se. Naše loď je stavěná na těžbu velkých objemů rudy. Nákladní prostory jsou obrovské a pod strojovnou máme čtyři výsuvné vlečné paluby. Ale těžíme trimonit, nejtvrdší látku, co lidstvo zná. Je patnáctkrát tvrdší než diamant a strašně vzácná. Na palubě jí máme něco přes čtyři tuny. Co je za problém s lodí? Zeptala se Ripliová. Pořád byla unavená, cítila se nemocná, ale aspoň už zase byla při smyslech. A poznala, že je tu něco moc špatně. Garciová uhnula pohledem a její zasmání skoro nebylo slyšet. Nějaké mechanické poškození. Natáhla se pro další sterilní gel a začalo ho rypliové roztírat po předloktí. Míříme domů? Domů, opakovala Garcíová. Do sluneční soustavy, na zemi. Zdravotnice se najednou zatvářila poplašeně. Zavrtěla hlavou. Hůb řekl, že vás mám ošetřit, nic víc. Znovu se pustila do práce. Přitom klábosila, aby zakryla, jak je nervózní. Tlachala zbytečnosti, a Ripliová ji nechala. Pokud Garciová nějak zařídí, aby jí přestalo být tak na nic, ať si mluví. Možná by si měla chvilku odpočinout, než zjistí, co se to sakra děje. Fyziologický rostok, řekla Garciová a vybírala si jehlu. Staromodní prostředek, ale zavodní vás a za půl hodiny budete mít mnohem víc energie. Trošku to píchne. Zkušeně zabodla jehlu do žíly na rypliové paži a upevnila ji tam. Doporučovala bych vám začít s tekutou stravou a po troškách váš žaludek si za tu dlouhou dobu odvykl od jídla a je teď dost citlivý. Za tu dlouhou dobu opakovala Rypliová. Pauza a po usmání. Třeba polívku. Plašán svaří výbornou polívku. Na to, že je to takový cynický hajzlík, je právě v kuchynce. Došla ke skříni a přinesla z ní bílý pytel. Máme pro vás oblečení. Prádlo jsem vám bohužel musela svléct. Ripliová zvedla plachtu, kterou byla přikrytá, a zaznamenala, že je nahá. Schválně. Možná nechtěli, aby si jen tak vstala a producírovala se tu. Díky, řekla. Hned se obleknu. Ještě ne. Zarazila ji Garciová, položila vak a nohou ho postrčila pod postel. Ještě pár testů. Pořád vám monitoruju funkci jater a ledvin. Puls vypadá dobře, ale máte sníženou kapacitu plic, nejspíš kvůli tomu spánkovému režimu. Tak znovu se odvrátila k lékařskému stolu. Mám tu pro vás pár pilulek a léků. Na co? Aby vám bylo líp. Nejsem nemocná. Ripleyová se rozhlédla za Garciovou po ošetřovně. Byla malá, jen šest lůžek a část vypadala velmi prostě. Ale bylo tu i několik moderních kusů vybavení, které neznala, včetně velké kóje uprostřed místnosti. Po straně nesla znak se známým jménem. Ripliové se vzela srdce, chladná ruka. Byla jsem náhraditelná. pomyslela si. Pocítila prudkou hrdost a zároveň vztek, na to, že přežila jako jediná. Neřekli jste mi, že jste loď společnosti Wayland Jutany? Cože? Zdravotnice zaznamenala, kam se Ripleyová dívá. Ale ne, nejsme, oficiálně ne. Říkala jsem vám, že naše firma je důlní společnost Kelland, pobočka San Ray, ale Wayland Jutany vyrábí spoustu vybavení, které se používá při výzkumu hlubokého vesmíru. Stěží najdete loď, aby na ní nebylo něco od nich. A upřímně řečeno, jejich zdravotní koje jsou to nejlepší, co jsem kdy viděla. Dokážou divy. Jednou jsme tu měli horníka Je to velká společnost? Největší, potvrdila Garcíová. Prakticky jí patří vesmír. Mateřská společnost vlastní hromadu dalších skoupila i San Rey. Ani nevím, tak před dvaceti lety? Tehdy jsem pracovala na ústředí Kelendu, na měsíci Io. Moc jsem toho nenalítala. Moc se pro nás nezměnilo, jen máme přehled o všech ostatních misích, co se spouštějí. Žvanila dál, k tomu připravovala léky, odpočítávala pilulky a Ripliová ji přitom nechala. Teď investují do terraformujících společností, víte? Na vhodných planetách rozmistují obří zařízení na výrobu atmosféry, dělají něco se vzduchem, čistí ho, upravují, nevím, jsem jenom medic a to chce desítky let. A taky se zaměřují na získávání materiálů, hledání nalezišť rud, těžbu. Slyšela jsem, že stavějí velikánské lodě, celé míle dlouhé, že chytají a vlečou malé asteroidy a taky mají spousty výzkumných stanic, zdravotnických, vědeckých, Vojenských. Wayland Jutený má prsty ve spoustě věcí. Možná se časy tak moc nezměnily, pomyslela si Ripliová, ale co ji znepokojovalo, byly právě ty časy. Posadila se spříma, vytáhla jednu nohu z postele a odstrčila Garcíovou. Cítím se fajn, prohlásila. Prostě radlo z ní sklouzlo. A Garciová v rozpacích uhnula pohledem. Ripliová toho využila, vstala a sáhla dolů po pytli s oblečením. Aha je! Pozval se nějaký hlas. Vzhlédla. Ve dveřích ošetřovny stál hůb a pár vteřin zíral na její nahé tělo, než se otočil. Sakra, omlouvám se, myslel jsem, že jste bezpečně v posteli, kde mě chcete mít? Dokončila Ripliová. Bez otázek? Ale no tak. Zabručel hůb, aniž se hnul. Dál neřekl nic, ale Ripliová se zase usadila. Opravdě řečeno, udělala to dřív, než stačila spadnout, protože jí pořád bylo mizerně. Podepřela se polštářem a zastrčila si pokrývku pod paže. Už se můžete obrátit, řekla. Hůb se usmál a přišel si sednout k nohám postele. Jak jste na tom? Řekněte mi, co se děje a já se rozhodnu. Hůb se podíval na Garciovou a ta pokývla. Jo, je v pořádku, Potvrdila medička. Vidíte? Povytáhla obočí Ripliová. V pořádku. Až na ten pocit hrůzy v břiše. Dobře, povzdechl si hůb. Takže věc se má tak. O záchraně se nedá mluvit. Zahlédli jsme vaše plavidlo na radaru něco před 15 hodinami. Bylo to řízené přiblížení. Řízené kým? Hůb pokrčil rameny. Připlula jste? Jednou obkroužila Marion a přistála u jediného přechodového tunelu, který nám zbyl. V tu chvíli mu co si přejelo po tváři. Tohle chce další dotazy. Pomyslela si Ripliová: Pokud to neřekne sám od sebe, jediný přechodový tunel. Modul má své procedury při přiblížení k jiné lodi, řekla. Automatické přistání? Pokud je tak naprogramován. Dobrá, to je zatím vedlejší. Naše situace, a teď i vaše, je dost neutěšená. Odmlčel se? Jako by si třídil myšlenky. Před jedenácti týdny jsme utrpěli kolizi, přišli jsme o mnoho lidí, vyrazilo nás to z geostacionární oběžné dráhy, postupně klesáme. Odhadujeme, že do patnácti dnů skoříme v atmosféře. Atmosféře čeho? Planety LV 178 Skály planety, kde těžíte Trimonit. Pokývla Ripliová a pobavilo ji, jaký pohled vrhl hůb po Garciové. V klidu! Nic víc mi neřekla, teda nic důležitého. Hůb rozhodil rukama. To je konec. Máme poškozenou anténní soustavu, takže nevyšleme nouzový signál moc daleko. Ale po té kolizi jsme volali o pomoc vysokofrekvenčním vysílačem. Ta výzva se dál vysílá ve smyčce. Doufali jsme, že to zachytí někdo v takovém stavu, aby nás mohl zachránit. Zamračil se. Vy jste to neslyšela? Pardon, odpověděla. Já chrupala. Jistě. Hůb se zadíval jinam a propletl si prsty. Do ošetřovny vešli dva lidé, oba rozcuchaní a neupravení. Poznala Kasi tu ženu tmavé pleti, lodní doktorku, která ji na začátku prohlížela, ale muže neznala, mohutně stavěný, se smutnou, ochablou tváří. Na štítku stálo jméno Baxter. Posadil se na další lůžko a hleděl na ní. Ahoj, pozdravila. Jen pokýval. Takže co se vám stalo? Chtěl vědět hůb. Ripleyová zavřela oči a zaplavil ji nával vzpomínek. Planeta, Kane, zrození mimozemšťana, jeho rychlý růst a pak ten děs a ztráta lodi Nostromo, než unikla v modulu. Závěrečný střed s monstrem. Vzpomínky ji šokovali svou prudkostí bezprostředností, jako by minulost byla skutečnější než přítomnost. Byla jsem na vlečné nákladní lodi začala. Posádka zahynula při nehodě a jádro plavidla se přehrálo. Já jediná jsem unikla. Nostromu, přikývl hůb. Jak to víte, dostal jsem se do počítače modulu. Vlastně si pamatuju, že jsem jako malý o vaší lodi četl. Zařadil ji na seznam ztraceno bez stopy. Ripliová zamrkala. Jak dlouho jsem plula ale už věděla, že odpověď bude nemilá. Vycítila to už předtím z reakce Garciové a teď to viděla znovu u Hůpa. Sedma třicet let. Ripliová zhlédla na svoje ruce, na v předloktí. Nezestárla jsem ani o den, pomyslela si. A pak si představila Amandu. Svou milou cerušku, které se nelíbilo, že matka odlétá, byť jen na sedmnáct měsíců. Moc se nám tím všechno usnadní, až se vrátím. Domlouvala jí Ripliová a pevně ji objímala. Koukej. Ukázala na monitor Amandina počítače a projela kalendář. Tvoje jedenácté narozeniny, na ty se vrátím, a koupím ti nejlepší dárek na světě Řekneme jí o Samsonu? zeptal se Baxter. Ripliová se rozhlédla po místnosti. Kdo je Samson? Nikdo neodpověděl. Baxter pokryčil rameny, došel k jejímu lůžku a položil na pokrývku počítačový tablet. No nic, řekl. Stejně bude jednodušší jí to ukázat. Čukl na jednu ikonu. Samson kotví v dalším zbylým doku. Trčí tam sedma sedmdesát dní, zapečetěný. Ty věci jsou vevnitř a kvůli ním jsme v tomhle loji. Přejel prstem po obrazovce a v tu chvíli Ripliová zapochybovala o všem. O tom, že je vzhůru, o tom, že je tu, o doteku přikrývek na kůži, píchání jehel v pažích, zapochybovala o tom, že vůbec přežila a doufala, že je to jen zlý sen na prahu smrti. To ne. Vydechla a atmosféra v místnosti se okamžitě změnila. Roztřásla se. Zamrkala a její sny se vrátily. Ta stínová monstra, velká jako hvězdy. Byl to vůbec jenom sen, napadlo jí noční můra. Rozhlédla se po lidech, které neznala a v návalu paniky zauvažovala, odkud mohli přijít. Ne, vyrazila ze sebe a ve vyprahlém hrdle jí hořelo. Tady už ne! Kasiánovová něco křikla, Garciová ji položila a do hřbetu ruky se jí zakousla další ostrá bolest. Ale i když se před ní všechno rozplynulo, neměla klid. Ona věděla, co jsou zač, nadnesl hůb. Byli zase na můstku. Kasiánovová a Garciová zůstali na ošetřovně, aby dohlíželi na Ripliovou, s rozkazem zavolat ho zpátky v okamžiku, kdy se probere. Chtěl být u ní a pomocí. Prožila takové martýrium a teď se probrala do ještě mnohem horšího. Kromě toho jim možná pomůže. Třeba bude vědět, jak to zabít, mínil Baxter. Třeba, přisvědčil Hůb. A třeba ne. Minimálně je z toho poznal. Pokýval na monitor. Byl tam poslední obrázek, který získali z vnitřní kamery Samsonu. Pak ztratili kontakt. Bylo to před třiceti dny. Jones už byl tou dobou dávno mrtvý. Ty věci ho odvlekli dozadu, do oddílu cestující a zabili ho. Vyrostly z nich temné stínové siluety, které nebyly pořádně k rozeznání. Ty čtyři postavy velikosti člověka, možná dokonce větší, se skoro nehýbaly. Ve špatném osvětlení z nich bylo vidět pramálo. Baxter roloval zpátky na obrázky z doku číslo tři. Na obrázky, které už všichni dobře znali. Trojice kamer, které Welford a Paul instalovali, ukazovali to co dřív. Žádný pohyb, žádné vzruchy. Dveře zůstávaly pevně zamčené. Mikrofony nezachycovaly žádné zvuky. O výhled do Samsonu přišli, ale aspoň mohli pořád hlídat. A kdyby se ty věci prodrali dveřmi a vyrazili z doku? Měli plán. Ale nikdo v něj moc nevěřil. Půjdu, a zjistím, co Paul a Welford, rozhodl se hůb. Zavolej, kdyby bylo něco nového na Marotce. Proč myslíš, že jsem dorazila? Zeptal se Baxter. Nevím, jestli to samavý. ví. Hůb sebral plazmový hořák, který si zvykl nosit, hodil si ho přes rameno a odešel z můstku. Hořák byla malá, příruční verze nástroje, používaného v dolech protavení a spevňování písečných usazenin. Ty největší exempláře, jaké tam měli, jezdili po kolejích a používali se k tvoření pevných stěn nových důlních šachet. Odpálili písek, rozstavili ho a on stuhl do deset palců silných tabulí. Menší hořák ovládal jeden horník a sloužil na opravu trhlin, nebo na odhánění nezvaných hostů, pomyslel si hůb. Nevěděl, jestli by to fungovalo a viděl, co plazma způsobila na dalíle, ale Marion měla větší prostory a on by byl připraven, kdyby na něj nějaká ta bestie vyrazila. Snednová byla ve vědecké laboratoři. Trávila tam teď spoustu času a někdy, když jí hůb navštívil, Měl pocit, že ji obtěžuje. Od jakživa to byla tichá žena, nenápadně přitažlivá a hůb si s ní rád povídal o vědeckých aspektech jejich práce. Když si pracovala pro Wayland Jutený na jedné z jejich výzkumných základen na oběžné dráze Proximy Kentauri. I když už jí společnost neplatila přímo, dál financovala vědecké důstojníky na mnoha lodích a pro kteroukoliv ceřinnou společnost, která je chtěla. Finanční podpora byla velice štědrá a často uhradila většinu celé mise. Oblíbil si Snednovou. Líbilo se mu, jak je oddaná své práci, jaký má očividně ráda. Je to tu jako nekonečné úžasné hřiště. Světila se mu jednou, když se jí ptal, co by chtěla objevit. Možné je cokoliv. Nyní okouzlená představivost Snednové tvrdě narazila. A úpovy dětské sny se střetly s realitou. Když došel do laboratoře, Seděla snednová na židli u velkého centrálního ostrůvku, před sebou pár tabletů a kouřící hrnek kávy. Měla hlavu v dlaních, lokty položené na pultu. — Hej, ozval se hůb, lekla se a vzhlédla. — Ah, neslyšela jsem tě. — Všechno dobrý? Snednová se měkce usmála. Až na to, že se pomalu, ale jistě řítíme ke smrti? Chystáme se zaučet do pustého, písečného pekla planety? Jo, všechno je v klídku. Jízlivě se usmál. Tak co říkáš na tu liplijovou? Je jasné, že ty věci už viděla. Odpověděla Snednová a na čele se jí objevila vrázka. Kde, jak, kdy, proč, to nemám nejmenší tušení, ale ráda bych si s ní o tom popovídala. Jestli myslíš, že to pomůže? Pomůže? Opakovala Snednová. Tvářila se pokleteně, Víš, jak to myslím, řekl Hůb. Odložil plazmový hořák opatrně na lavici. No, uvažovala jsem o tom, přiznala se s úsměvem. Já vím, že tu velíš ty a je mi jasné, na co těch posledních pár dní myslíš. Neříkej, podívil se hůb pobaveně. Líbilo se mu, že se větkyně usmívá. V poslední době si tu moc úsměvů neužili. Únikové kapsle, pokračovala Snednová. Zkusit nastavit jejich navigační počítače, přistát na dostup od sebe a od dolu. Hůb zabubnoval prsty o lavici. Dostat se tak tam. Máme dole dost jídla a zásob na pár let. A taky ty zrůdy. Varovaný znamená vyzbrojený. Už klíbl se hůb. Tímhle? Zeptala se Snednová a šťouchla do plazmového hořáku. Hoský úštlebek jí vymazal úsměv z tváře. Možná, že tam dole už žádné nejsou. Možná všechny přiletěly nahoru v Dalíle. A nebo jich je tam tucet, nebo taky mnohem víc. Snednová vstala a začala přecházet sem tam. Uvažuj o tom. Klubou se z horníků. To jsme viděli. Prostě se z nich proderou ven. Nejspíš je nakladou ti tvorové, kteří se přilepí na obličej, nevím. Ale jestli je to tak, musíme předpokládat, že všichni, kdo tam zůstali, byli infikovaní. V Dalíle bylo šestnáct lidí, v Samsonu šest. Snednová přikývla. Takže osmnáct jich zůstalo v dole, konstatoval Hůb. Radši bych stroskotala spolu s Marion, řekla Snednová, kdyby na to přišlo. Ale teď to tak dopadnout nemusí. Víš něco, co já ne? Kde pak? Ale možná uvažuju trochu jinak. Úp se zamračil a rozhodil rukama. A? Ten její modul. Je to plavidlo do hlubokého vesmíru k použití pro transfery na krátké vzdálenosti osob nebo jako dlouhodobý záchranný člun a jediná stázová kapsle pro nás devět. To je jedno, odbyla to snednová. Podívej se. Přisunula k úpovi jeden z tabletů. Nejdřív pořádně nechápal, na co se to dívá. Byl to starý, prastarý obrázek záchranného člunu, ztracený na pozemském moři, nadspaný přeživšími, plachta svázaná z košil a zlámaných vesel. Zoufalí lidé vyseli přes bok, pojídali ryby a ždímali pitnou vodu z provizorních lapačů vlhkosti. Dneska jsem? Nějaký natvrdlý, postěžoval si hůb. Sice tu velím, ale moudrý z toho nejsem. Takže mi to prostě vysvětli. Jasně. Jedna stázová kapsle pro nás devět spustila snadnová. Ale nadspeme tu loď zásobami, co to půjde. Nastavíme kurz k zemi, nebo aspoň k okraji soustavy. Nažhavíme motory na maximum a pocestujeme plnou rychlostí, co nejblíž k rychlosti světla. A pak se budeme v té stázi střídat. Střídat? Opakoval. Ona jsem letěla 37 let? Ano, ale bude v tom nějaký háček. Ještě jsem to neproskoumala, ale počítač v jejím modulu musel nějak selhat. Když jsem kontroloval lodní protokol, nic takového jsem nezaznamenal. Nešel si moc hluboko hůpe. Hlavní je, že tak můžeme přežít. Šest měsíců na směny. Vždycky jeden z nás ve stázi, osm zbylých, bude čekat. Šest měsíců v té konzervě. Její modul je určený maximálně pro pět lidí na krátké přesuny. Osm? Nakonec si podřežeme krky. Zavrtěl hlavou. A jak dlouho to podle tebe zabere? Snednová povytáhla obočí. No. Roky. Roky? Možná tři? Než se dostaneme k okraji soustavy. A pak? To je pitomost! přerušili ji. Snednová znovu poklepala na obrazovku tabletu a hůb se tam podíval. Rozhodně se dobře připravila. Na obrazovce se střídali příklady. Záchranné čluny na moři, trosečníci na poškozených orbitálních stanicích. Zázračná přežití v historii vesmírných neštěstí. Nic z toho neodpovídalo přesně tomu, co Snednová vylíčila, ale každý příběh svědčil o odhodlání zoufalých lidí vytrvat, ať byla situace jakákoliv. Jakkoliv beznadějná. Museli by se prověřit v systémy modulu, uvažoval. Palivový článek, systémy zabezpečení životních podmínek. A nejsi ty náhodou šéf inženýr? Hůb se zasmál. Ty to myslíš vážně? Ano. Chvíli na ní leděl a pokoušel se uhasit jiskřičku naděje, kterou v něm zažehla. Nemohl si dovolit si ji hýčkat. Žádná záchrana nepřijde, Hupe, upozornila ho. Aspoň ne včas. Jasně, připustil. Já vím. Takže to uděláš? Hupe! Z interkomu se rozezněl hlas Kasiánovové. Ripliová se probouzí. Mohla bych jí zase uspat, ale už do ní nechci pumpovat další léky. Hůb přiskočil ke zdi a stiskl tlačítko interkomu. Ne, to nedělej, naspala toho dost, hned jsem tam. Usmál se na a pokývl Promluvím si s Ripliovou a získám od ní přístupové kódy. Po cestě z vědecké laboratoře na ošetřovnu mu chodby lodě připadaly jasné, jak už dlouho ne. E